Ahoj, dneska jedeme za neohroženým bojovníkem sociálních sítí, zejména Twitteru, a za europoslancem a také bych řekla asi nejodvážnějším členem současné ODS. Dnešním hostem bude Jan Zahradil. Pane Zahradile, vy začneme hnedka z ostra. Vy si dovolujete takové věci, jako že se scházíte s čínskými velvyslanci třeba. Je to pravda? No jasně, já se scházím s čínským velvyslancem tady v Praze, teda to je pro Českou republiku. V Bruselu jsem se sešel s čínským velvyslancem při Evropské unii a když je tady nějaká čínská delegace, přijede třeba, teď zrovna byla jedna v Bruselu, pardon, ve Štrasburku, tak nevidím problém, abych se s nima nesešel. Jenomže vy to potom třeba sdílíte na sociálních sítích, například na Twitteru, a strhne se tam, jak se nově říká, takový shitstorm. Je to tak? No tak to vždycky spíš svědčí o těch lidech, co ten shitstorm jako provozujou, protože ten, kdo trochu rozumí mezinárodním vztahům a naštěstí se začíná ukazovat, že i v České republice už teda se ta atmosféra trochu začíná měnit, tak jako ví, že s tou Čínou se prostě komunikovat musí, že se nemůžeme v tomhle globálně propojeném světě se prostě nemůžeme tvářit, že Čína neexistuje, nemůžeme se vlastně od ní ani ekonomicky odstřihnout, což teď zase pochopil i americký prezident Biden. Takže tohle já považuji za normální a pokud někdo tady trpí nějakou paranojou prostě a hysterií z Číny, tak to je jeho problém. No protože třeba pan Topolánek se kvůli tomu, bylo to kvůli tomu, za vás musel omluvit voličům ODS. Pochopila jsem to správně. Mirek Topolánek jako zase má někdy svoje prostě chvíle, já to toleruju, my se známe dlouho, ono to bylo nějak v souvislosti s tou mojí návštěvou u toho českého čínského velvyslance, takže si prostě takhle něco odehrál na Twitteru, takový folklor českých sítí. A co jste tam u toho českého čínského velvyslance jako domluvali, nebo jestli se to může říct, kvůli čemu jste se sešli? No jasně, tak já jsem mu říkal, že je zapotřebí, a to já razím i v Evropské unii, že je zapotřebí se s Čínou bavit, že je zapotřebí vytvořit nějaké permanentní komunikační kanály, aby se odbourávala trochu ta nedůvěra nebo ta vzájemná podezřívavost a že prostě komunikace je vždycky lepší než konfrontace. Ale takhle já mluvím i v Evropském parlamentu, takže to není nic jako revolučního. Když se teď podíváte na situaci, která je zrovna teď, kdy národní bezpečnostní poradce Tomáš Pojar odjel do Pekingu, jednal tam s čínským ministrem zahraničí, kdy se dokonce spekuluje o případné návštěvě premiéra v Číně, státní návštěvě příští rok, což já nevím, jestli je pravda, ale dobře novináři o tom píšou, no tak jako ta atmosféra se prostě začíná jakoby trochu měnit, ta hysterie, co tady poslední 2-3 roky fungovala, tak už doufám, je pryč a já se budu držet ty linie, co jsem se držel vždycky, pragmatická, realistická, taková prostě nekonfrontační, to, že tam vládne komunistická strana, to víme, že tam vládnout bude, že ji asi nikdo nesvrhne, to taky víme, takže je zapotřebí se s tím nějak vyrovnat a že Čína je druhá největší ekonomika světa a možná za 10 let, nebo možná i dřív bude třeba první, to taky víme, tak prostě nemůžeme tu Čínu ignorovat, představa, že ji nějak izolujeme, zaženeme do kouta, že se s ním nebudeme bavit, je prostě dětinská. Oni všeobecně poslední dobou takový ty vůdci, když to řeknu takhle, Evropy a naše vláda celkově, oni, mám pocit, že oni si myslí, že prostě existuje jenom Evropa a nechápou, že prostě na východě, za východem a všude možně za hranicema Evropy se skrývá spoustu států, který navíc jsou to nejlidnatější státy světa a prostě ty lidi mají taky moc, že jo, taky mají určitou, jako určitý slovo v tom světě. Ale to ne, asi jasně. Tady moc... To asi no my jsme vyrostli, že jo, tak já třeba jsem tak jako politicky, já jsem dítě 90. A ty 90. Byly velmi jako přehledné ve srovnání s dneškem, protože Amerika dominovala světu, na Hradě tady seděl Havel, v Bílém domě seděl Clinton, na americkém ministerstvu zahraničí seděla česká rodačka Albrightová, brali nás do NATO, jako a všechno to bylo velmi jednoduché, přehledné,
ten svět byl vlastně, jak se dneska říká, unipolární. Jo. Hmm. Jenže to je 25 let a to dneska už je pryč. Zmatek, dneska člověk neví, koho může podporovat a koho ne, aby z toho nevznikl. Ten svět už má těch polů víc prostě. Jo. Je tady nejenom Amerika, je tady ta Čína, je tady Indie, je tady ten BRICS, že jo, ta, kde jsou prostě státy Latinské Ameriky, Jižní Afrika. Vlastně ten mimoevropský svět, jestli ho můžu takhle nazvat, tak nabývá na významu a nám jako by to pořád nedocházelo. Že jo. My se pořád jako díváme do sebe, dovnitř, do té Evropy a sami jsme úplně nějak tak jako opojení sami sebou, že vůbec jako nepobereme to, co se děje mimo. No. No a já bych se ještě teda přece jenom vrátila, i když vím, že tomu nepřikládáte úplnou váhu, ale co se teda tomu panu Topolánkovi na tom nelíbilo na té vaší schůzce, že vy byste se jako správně neměl scházet s velvyslancem Číny nebo a já myslím, že to nějak koincidovalo, že to bylo nějaký datum, kdy jsem se já sešel s tím velvyslancem a ono to nějak se pronulo s nějakým datem snad Dne ochrany lidských práv nebo s nějakým prostě datem, kde jako by ta Čína nebyla zrovna v tom kladném světle a jemu to připadalo, že z mojí strany to byl záměr, že to byl jako cynismus prostě vůči lidským právům. Z mojí strany to teda žádný záměr nebyl, protože já jsem vůbec nevěděl. Jo. Takže prostě, když si domluvím schůzku s velvyslancem, tak když si ji nedomlouváte ze dne na den, domlouváte si to třeba měsíc dopředu, tak prostě jsme se sešli a to, že druhý den nebo den předtím, nebo já nevím, kdy byla nějaký výročí lidských práv, já jsem fakt vůbec nevěděl. No a jak se na to třeba dívá pan, mám říct, váš pan lídr, pan Fiala? Tak já myslím, já ho nechci teď jako nemůžu, já nejsem jeho tiskový mluvčí, jo, ale zrovna si myslím, že Petr Fiala jako premiér, byť to třeba nikde neříká, tak v zahraniční politice má spíš to pragmatičtější vidění, na rozdíl od některých jiných ústavních činitelů, který tady můžeme nebo nemusíme pojmenovat. Jasně. Takže já vím, že nemůžete mluvit za něj, ale myslíte si, že i třeba on je schopen se sejít s velvyslancem Číny? Já myslím, že určitě jo a myslím si, říkám znovu, teď probíhají nějaké spekulace o tom, že by eventuálně mohl vykonat státní návštěvu Číny. Nevím, do jaký míry je to vlastně novinářská spekulace, do jaký míry to třeba někdo pustil do médií, do jaký míry je to vlastně jakoby záměr to, tuhletu zprávu přiživit, ale myslím si, že premiér prostě středně velké evropské země, která musí být v zahraniční politice aktivní a flexibilní, tak by měl jezdit i do těch velkých velmocí, měl by jezdit do Spojených států, do Číny, do Indie prostě. Mně se velmi líbilo, že premiér Fiala byl na návštěvě Asie a Afriky. Na to jsem se zrovna chtěla zeptat, jak to hodnotíte, tu jeho cestu? No dobře ji hodnotím, já myslím, že prostě je dobře, že tam je. Stejně jako když jel na jaře do Asie, měl velkou cestu asi po 5 asijských zemích, včetně střední Asie, byl já nevím, Singapur, kde to byl všude, Singapur, Vietnam, teď už si nevzpomenu, pak byl v Uzbekistánu, teď byl v Africe, takže to je dobře, ať tam jezdí. I přesto, že ty dvě země ho nepřijali. Teď nevím, myslím Nigérie, druhou si nespomenu. Jo, tam byl nějaký diplomatický lapsus. Já nevím, co v tom přesně bylo, to nějak nevyšlo, tak se kolem toho zase rozvíjely nejrůznější spekulace, ale bez ohledu to já myslím, že je dobře, že tam byl. Byl v Etiopii, byl v Keni, že jo, to jsou dvě poměrně významné africké země, takže za mě OK. Dobře. Potom, teď bych se přesunula k Twitteru, já sleduju trošku vaše počínání na Twitteru, kde jste taky takový docela neohrožený, odvážný jako válečník proti, nebo já bych spíš řekla za svobodu slova, jo, protože si myslím, že to, cokoliv píšete, není fakt nic proti ničemu, nic to o ničem, nemůže vás to nikde zaškatulkovat. A teď nedávno zrovna jste se vyjádřil proti novému projektu pana Rakušana, které se jmenuje Nahlas nebezpečné chování na sítích. Nebo Nahlas. Nahlas, tam je to tak zvláštně napsaný. Ano, takhle něco. A ono to je celý zvláštní totiž, jako vůbec no, už celý ten projekt. Jak jste se k tomu vyjádřil? No mě to příšerně leze na nervy, jo. Já jako to, co dělá speciálně ministerstvo vnitra, já to těžce snáším, protože to je jejich centrum proti hybridním hrozbám. Takový ten tým, jak tomu říkají, ten KRIT, že jo, který má vlastně sledovat nálady ve státní správě a vlastně ty lidi potom jakoby
vychovávat v tom správném duchu. Teďko prostě tohleto jako nahlaš, prostě on to vysvětluje tím, že se odehrává na sítích spousta internetové kriminality, že to třeba vlastně může být ochrana i nezletilých proti nějakému vydírání. To já všechno beru, to já chápu, ale na to máme trestní zákoník, na to prostě máme paragrafy proti hanobení rasy, národa, přesvědčení, to všechno se dá postihnout. Já teda musím, já se omlouvám, že vám do toho skáču a právě jako na jednu stranu ano, připomíná mi to trošku komunistické praktiky a na druhou stranu bych to ale v tuhle chvíli uvítala, protože prostě na mě se třeba na Twitteru opravdu jako scházejí lidi, kteří mi vyhrožují, prostě, že přijí si mojí smrt, nadávají mi rasově, že jim připadám moc tmavá nebo moc tlustá, jo, takže nějaký body shaming a prostě i mi vyhrožují. Potom jsou tam lidi i třeba docela známý osobnosti a o tom nechci úplně konkrétně, kteří o mě vlastně šíří nepravdivé informace, křivá obvinění, která mě potom znova jako ohrožují, protože mi začne psát další vlna nenávistných lidí, prostě nenávistný komentáře a zprávy. A já jsem teda označila tuhletu stránku pana Rakušana, Nahlas to nenávistné chování, nahlásila jsem, ukázala jsem tam příklady. Představte si, že se mi nikdo neozval. Ale, já nevím, co si o tom myslíte. No, to je zajímavé. No vidíte, takže asi to úplně ještě nefunguje. Asi buď to ještě nefunguje, třeba se někdo ozve ještě, a nebo tam mají nějaký ano, to bych si nerad bych si myslel, že tam dokonce jako uplatňují nějaký selektivní přístup, jo, a že jako teda přijímají jenom nahlašování určitého druhu od určitých osob, jo, protože to by teda mělo potom platit úplně, nevím, úplně právě, pro všechny, jestli to platí jenom pro někoho nebo pro všechny. Pro mě tak každý, kdo leze na ty sítě, tak se vystavuje určitýmu riziku. Je to vlastně veřejná expozice sebe sama. My to máme stejně jako politici. Já už jsem to přestal řešit. Vy teda jste to vyřešila, že jste tenkrát se nedala a speciálně na toho Etzlera, tam jste to teda zatím, byť zatím nepravomocně vyhrála. My jako politici, to vám říkám na férovku, já už to ani neskouším, jo. Protože jsem se radil s několika právníky, když mi někdo napíše nějakou velkou prasárnu na ty sítě, jestli teda to mám čistě z výchovných důvodů začít řešit. A oni mi vždycky poradili, hele, ani to neskoušej, protože potáhne se to 2 roky nebo 3 roky a nakonec to ten soudce schodí ze stolu s tím, že ty jako veřejně činná osoba, jako politik, musíš snést větší míru kritiky než běžný občan, takže vlastně jako nemáš nárok na to se proti tomu bránit. Tak vy jste sice možná už taky veřejně činná osoba, ale ještě nejste politik. Třeba jednou budete, já nevím, jo, možná stane. Ale možná, že u vás jako ta míra té obrany je přeci jenom trochu jednodušší, protože nemáte ještě žádnou tu veřejnou funkci. Jo. Což se ukázalo podle mě docela dobře na té kauze Etzler, tak já teda doufám, že to dobře dopadne. Já bych zrovna, vy jste tady nahrál k mojí právě další otázce. Já bych přečetla tady jedno takový jeden twitterový status. Pokud s váma koukají teďka děti, tak je odveďte pryč, protože to prostě děti slyšet asi by neměli. Jo, takže pan Hašek netvrdí, že jsi tam byl ty, prolhaná demagogická držko. Ani krátký text si se dosud nenaučil číst. Jazyk sis od čínský hoven už umyl. Kdyby Petr Fiala nebyl takový zbabilec, už dávno myješ někde schody, nebo v lepším případě obracíš někde hamburgery, parazite, ODS nevolit. Co napsal kdo? No já to vám koukám přes rameno, že to napsal Etzler. No. Ale ten už mi napsal takovýhle věcí docela dost. A to jako fakt, ještě tohle fakt jako může projít. To ještě nevím, ale já jsem se rozhodl to neřešit. Prostě nechce, jako mě se vůbec nějak s tím Etzlerem se prostě nechce špinit. Podle mě je to alkoholik, co vždycky někde v nějakém záchvatu. To je taková prostě... Když jsme mívali Jana Rejška, jo, ten teď trochu prostě ustoupil do pozadí,
Už asi tolik nepije, no tak teď tam máme místo něj prostě Etzlera, který to je taková ta, že jo, ta, taková ta pravdoláskařská, prostě novinářská skupina. Já mám pocit, že skoro je dobře, že zrovna téhleté ekipě on dělá takovou ostudu. Takže takhle to berete vy. Tak to je no. Taky jako na jednu stranu. Já už jsem v tomhle, jako, já jsem v tomhletom otrlej už jako velmi a vždycky mu napíšu něco v tom smyslu, že jestli jako je to ještě pozůstatek včerejška, kdy se večer někde spil, anebo jestli už pije od rána, takže už jako zase prostě je v rauši. A spíš toho mám už srandu. Jo. Takže tady ještě zase bylo něco, čekal jsem, kdy se tahle pročínská pijavice ozve. Ano, ano. Tak to zase, to je prostě furt pozůstatek toho, že se scházíte s těmi Číňany. On nějak trpí na tu Čínu, on se považuje za odborníka na Čínu, protože tam někdy dělal nějaký reportáže. Já jsem se zbavil s pár lidma, co byli v Číně, třeba z biznisových důvodů, z Čechy teda, co tam byli za biznisem v době, kdy tam Etzler dělal toho dopisovatele a všichni z něj měli prostě srandu. Jo. Všichni říkali, Etzler se ráno probudí, venku je ošklivo, nesvítí sluníčko, padne na něj deprese a může za to čínská komunistická strana prostě. Takže takhle ho všichni tam berou. Tady samozřejmě si získal nimbus nějakého znalce Číny a píše knihy. Dobře, jako fakt, jako prostě. Ale jako vám jako to přeju a fandím a doveďte to do konce. No. Já se radši nevyjadřuju a 7.12. uvidíme. OK, OK, dobře, tak já budu sledovat síť a 7.12. 8.12. se podíváme. Tak další taková vaše, takový váš, zase řeknu, hrdinský komentář byl k výročí 28. října, kdy jste psal, že jste byl na Hradě v tento den už 25krát a projev Petra Pavla se vám zdal suverénně nejslabší. Co vám tam chybilo? No, on byl ten, prostě ten projev byl takový jakoby politicky korektní soubor předvídatelných výroků, proti nimž vlastně, proti každému jednotlivému tomu výroku se nedá vůbec nic říct. Tam nebyla žádná faktická chyba nebo cokoliv. Ale já bych si představoval, že prezident republiky na státní svátek 28. října, to znamená obnovení moderní československé republikánské státnosti, řekne něco, co půjde trochu víc do hloubky, že tam bude nějaká nějaký intelektuální přesah. Tohle uměl mimochodem Václav Havel, který si ty projevy psal sám, uměl to Václav Klaus, který si je taky psal sám a vím, že na tom třeba dřel 3 neděle, si ten projev připravoval před tím 28. říjnem a jako fakt to mělo prostě nějakou hloubku. Ale i ten Havel, já nejsem Havlovec, jo, já prostě mám proti Havlovi celou řadu nejrůznějších výhrad, ale naprosto uznávám, že to byl intelektuál. A i kdybyste byl, tak já se s vámi budu dál bavit. Víte, ne, to dobrý, je ono, ale já uznávám, o tom, že Havel prostě byl intelektuál, který uměl psát, uměl přemýšlet a mělo to prostě intelektuální hloubku. A dalo se s tím polemizovat. Miloš Zeman, to už bylo trochu slabší, protože Miloš Zeman ty projevy vlastně pojal vždycky prezidentské tak, že toho, z toho spíš udělal přehlídku těch vyznamenaných. Tím se to jakoby ulehčil, že vlastně vybral několik lidí z té škály, co vyznamenával a ty jakoby popsal. Mluvil o nich, ale to vlastně bylo takový zjednodušení. Tam jako už jsem trochu měl pocit, že by mohl prostě tomu přidat trochu víc vážnosti a třeba si připravit nějakou hlubší analýzu. No a teď první, že Batman se vám úplně nelíbil. První projev Petra Pavla mi připadal jako ploch. Já jsem si z toho dělal legraci, že asi, a nebyl jsem sám, pak jsem zjistil, že na sítích to nějak jako docela rezonuje, že to je projev, který by mohla napsat Artificial Intelligence na základě nějakého zadání. Dej tam prostě 5% Evropské unie, 10% klimatu, dej tam prostě něco o občanských právech a o tom, že rozdíly mezi regiony se musí vyrovnávat a vypadlo z toho vlastně tohleto. Jo. Já jako uznávám prostě třeba, Petr Pavel třeba není rétor, jo, jako prezident, tak třeba nám ukáže nějaké jiné kvality časem, ale jako první projev prezidenta, nově zvoleného prezidenta republiky, říkám, podle mě to bylo velmi, velmi prázdné tedy.
No, já jsem si ještě všimla, že tím, že jste teda ne odsoudil, ale napsala jste, že vám přišel ten projev nejslabší, tak to znamená, že vám tam údajně vadilo, třeba podle pana Honzejka, jistého pana Honzejka, který teda tvrdí, že vám to vadilo proto, že byl ten projev moc prozápadní, že vy byste asi radši pro východní projev. Jo, jasně, no. Vy jste radši, aby to byl čínský, no, ruský, no, tak určitě. Něco. Ne, to je hned prostě... vám to zase jako přišel, jo? Takhle. No, tak jako zase, já nevím, prostě Petr Honzejk, mediální výkladní skříň mediálního domu Ekonomia, že jo, hlavní komentátor mediálního domu Ekonomia, prostě, který má určité ideové zaměření, tak to tímhle způsobem jako může interpretovat. Pravda to není samozřejmě. Vy jste zmínil, že doufáte, nebo myslíte si, nebo že je možné, že ještě Petr Pavel předvede nějaké jiné kvality, které má, které může na pozici prezidenta vlastně ukázat. Máte nějaký tipy, jako, v jakém směru? Já nevím, tak určitě jako je to člověk, který se umí pohybovat v mezinárodním prostředí, protože se v něm už pohyboval. Je vybaven jazykově, pokud vím, tak mluví anglicky a francouzsky. Určitě má nějaký přehled o mezinárodních vztazích, o mezinárodní politice, o bezpečnostní politice, zcela nepochybně. Takže v tomhle tom jako určitě nějaký obsah v něm je. Jo. Uvidíme, já nechci teď a priorně prostě po půl roce ve funkci ho nějak a priorně hodnotit. Počkejme si prostě 1, 2, 3 roky, pak to můžeme zhodnotit. Vy jste byl teď nedávno i v DVTV u pana Veselovského a tam jste právě řešili tu vaši, on tomu říká ostřejší rétorika, vy tomu říkáte zdravá kritika té koalice. Je to zdravá kritika, prostě mělo by se takhle občas jako napsat, co si opravdu myslíte nekorektně, od srdce, je to takhle v pořádku? Tak ty sítě si myslím, že jsou od toho, nebo minimálně bývalý Twitter, nyní tedy platforma X, vysloveně vybízí k tomu, aby se člověk vyjadřoval úderně, zkratkovitě, aby to jako mělo nějakou, aby to mělo nějaký zásah. Jo. A když teda odhlídnu od sebe, tak bych třeba řekl, že je mistr v tomhletom způsobu komunikace, který mu to ku podivu, ale nikdo neomlacuje o hlavu, je bývalý dnes už vlastně politik, nebo možná i budoucí, ale teď zatím ještě bývalý Miroslav Kalousek, který jako, když si projedete jeho tweety, tak ten to dělá úplně stejně. Já myslím, že ty naše styly se teda od sebe třeba moc neliší, akorát, že to každý bereme z poněkud jiného ideového východiska. Jo. Takže já nemám problém... Ale přesto teda pan Veselovský to nazýval jako okopávání kotníků, kopání do koaličních partnerů, jako dával docela takový jako hrubý jako názvy tady toho vašeho počínání. Tak myslím, že jsme si to tam vysvětlili, já jsem si tam řekl své a s nějakou rezonanci zase to určitě mělo. Já prostě nejsem a nebyl jsem příznivec koalice Spolu, a samozřejmě to je jedna věc a druhá věc je, že teď jsme ještě v další koalici, koalice Spolu plus STAN plus Piráti, no tak Piráti to je úplně jako jiná píseň, že jo, to je levicově liberální strana, to snad ještě můžu kritizovat, jakožto řekněme pravicový politik a STAN já kritizuju právě mimochodem kvůli tomu, zejména kvůli osobě pana Rakušana a kvůli jeho činnosti v boji proti takzvaným dezinformacím na ministerstvu vnitra, o kterých jsme se tady už bavili. To se třeba dívím zrovna právě, jak mluvíte o tom boji proti dezinformacím, že třeba více proti tomu neohradil pan premiér Fiala nebo další vaši kolegové z ODSky, která prostě přece tady proti tomu jako vždycky jako byla už z podstaty z fungování té strany. No mě to mrzí, že to jako nemá, řekněme, širší odezvu, zejména ve vládě. Na druhou stranu já vím, že v ODS se to spoustě lidí taky vadí, že vlastně mají pocit, že se tady suneme někam, že ještě, jako já bych přímo nemluvil prostě o cenzuře nebo o potlačování svobody projevu, ale jako pomalu nenápadně se tímhletím směrem spíš k nějaké, spíš autocenzuře se prostě šineme. Je to vidět i v těch médiích
A tohle to je něco, co jsme teda, aspoň jak jsem tady říkal, jako dítě, politické dítě 90. co jsme prostě nechtěli, co jsme si takhle nepředstavovali. A je zapotřebí se, a když teda jako proklid ve vládě, nebo nevím proč, se proti tomu neozvou naši ministři, no tak jako já můžu, že jo, na těch sítích, tak to dělám můžete, prostě, no. No, já třeba pro příklad u paní ministryně Černochové jsem všude v blokaci. Hmm. A mě všude zablokovala, přestože jsem mě nikdy jsem jí vulgárně nijak neurazila. Ale prostě moje otázky zřejmě nebyly úplně líbivé, no. Tak jak si to vysvětlujete, nebo je to v pohodě takhle? Já taky nevím, jako... jo, to je každý, hejte, já taky jsem tam někoho zablokuju. Nedělám to moc často, ale jsem tam někoho zablokuju. To tak je prostě, no. Každý má jakoby tu míru tolerance jinak nastavenou a tak je zapotřebí k tomu přistupovat. To, že někdo někoho zablokoval, já úplně jako nepovažuji za nějaký smrtelný hřích. Fakt je, že zase u veřejně činné osoby, typu ministr, poslanec, jo, tak já jsem pořád ještě europoslanec, tak asi to může vyvolávat prostě nějaký dojem. Víte co, je to zvláštní, protože neřeknu, kdybych byla nějaký fake profil, ale já na všech sítích vystupuju, bohužel bohudík, pod svým vlastním jménem. A proto ona ví, že jsem prostě člověk, je zhruba jaký, a myslím si, že si mě i pamatuje, viděli jsme se párkrát osobně, takže ví, o koho se jedná. A ono se občas stane, že ona napíše nějaký veřejný prohlášení na tu svůj, na ten svůj účet. A já ho prostě, já o něm nevím, protože ho nemůžu vidět, jo. Tak je to takový jako hloupý v tomhle směru. Jinak samozřejmě chápu, je to její právo, může se zablokovat, koho chce. Jenom říkám, že to zase s tou občanskou demokratickou stranou úplně neladí, že? No tak jako ODS se posunula, to prostě tak je, jo, a jako posunula se třeba směrem, který mě osobně prostě se nelíbí a nevyhovuje. Posunula se ke středu, posunula se od těch takových těch, já jsem tomu vždycky říkal, soft národoveckých pozic, jo, který já jsem vždycky zastával, tak se prostě pomalu začíná odklánět, mně se to nelíbí. Já se proti tomu snažím vystupovat v rámci nějakých demokratických struktur té strany a uvidíme, kam nás to zavede třeba po příštích volbách po roce 2025. Teď jste tady trošičku promluvil o tom směrování té strany ODS, že se vám úplně nelíbí, kam se teďka naklání, nebo jak jde. Jak byste ji pojmenoval, nebo kam byste ji zařadil? Jako, je to pořád pravicová strana, liberální strana? Tak doufám, že je. Doufám, že je. Já samozřejmě se snažím prostě mít pochopení, mít toleranci. To je prostě tak, že když... On je to trochu jako ve fotbale, jo. Když prostě fandíte Slavii nebo Spartě, a nevím jak vy, ale dobře, nechme, jo, ale prostě... My spíš Spartě, no, no musím, tak víte, tak vlastně tomu klubu jako fandíte, i když se mu třeba nedaří zrovna, jo, nebo když se stoupí do nějaké nižší ligy, tak si říkáte, no tak dobře, tak letos to nevyšlo, uvidíme za rok, a když prostě ta série porážek nebo nějakých neúspěchů pokračuje moc dlouho, tak se zpravidla vymění trenér nebo se změní tým. My teď příští rok máme těch zápasů hned několik před sebou. Evropské volby, krajské volby, senátní volby. No a potom takový ten, jako my, ten prostě Liga mistrů, to pak budou volby 2025 parlamentní. Tak uvidíme, co ODS prostě předvede, jaký výkon, co odehraje a jaké to bude mít následky pro celé mužstvo. Já jsem tady četla, nebo jsem zaznamenala nějakou vaši hlášku, že jste snad řekl, že byste, nebo že by ODS mohla do budoucna uvažovat o koalici s ANO. Je to tak? Já jsem to řekl samozřejmě a budu to říkat i nadále, protože si myslím, že nemůžeme ANO, to znamená politický subjekt, který má 30 nebo 35% voličské podpory, vylučovat z jakýchkoliv úvah o nějaké budoucí koalici. Já jako chápu, že teď je tady prioritou koalice Spolu, že předseda ODS, premiér Petr Fiala prostě to považuje za svoje dílo, za svoje dítě a že určitě bude usilovat o to, aby i do příštích parlamentních voleb jsme kandidovali jako koalice Spolu. Já to respektuju, je to předseda, dobře.
Ale pokud by se ukázalo, a teď jako si dovolím zaspekulovat, pokud by se ukázalo, že už to nefunguje, minule jsme teda s tím spolu vyhráli, já nevím, o 0,5% volby, pokud v roce 2025 by se ukázalo, že už tohleto kouzlo nefunguje a že bychom s tím nevyhráli, tak já myslím, že pak je zapotřebí si jasně říct, OK, byl to experiment, jednou vyšel, teď už nevyšel, takže pojďme se zase chovat jako autonomní samostatná politická strana, udělejme pápa prostě našim bývalým koaličním partnerům a bavme se o nějaké podobě příští vlády, jsme zodpovědná strana, státotvorná strana, lidi nás volili proto, abychom byli u moci, prosazovali nějakou politiku, abychom se dohodli, a ne abychom trucovitě za každou cenu odešli do opozice. A v tom případě hnutí ANO podle mě je jako jeden z partnerů, se kterým se máme bavit a já to prostě budu říkat. A to říkáte vy, ale jak se na to koukají vlastně kolegové z ODS? No kolegové z ODSky se na to, někteří teda, jako s kterýma jsem mluvil, se na to koukají trochu schizofreně, protože oni si to myslí taky, ale jako nechtějí to zatím říkat nahlas, jo. Protože jim to připadá netaktické, nebo vůči voličům, že by jako voliči pak mohli jako si říct, no tak prostě vy jste tady pořád antibabiš a ve skutečnosti se s ním chcete domluvit, což mimochodem je vůbec jako slabá stránka celý týhletý strategie antibabiš, která podle mě mohla zafungovat někdy, třeba v tom roce 2021 a do budoucna už to podle mě není nosná strategie, že s tím už nevystačíme. Jo. Takže já bych se to pokusil prostě trochu oddémonizovat, říct jako dobře, teď prostě já nevím, Havlíček nebo Schillerová, dobře, nebavme se o Babišovi, dobře, to je trochu jako červený hadr, tak to nechme, ale prostě tam jsou lidi, o kterých já si myslím, že v zásadě jsou racionální a začne s nima dá mluvit. A já jsem se třeba tady na veřejnoprávním objektivním českém rozhlase dočetla, že vy jste teda tohle to vypálil v okurkové sezóně, jste to doslova vypálil, že byste teda měli uvažovat s ODS o koalici s krajně populistickým hnutím ANO, tady píšou, na ČRO, na vlastně webu jejich. Jak se jako na tohle to tváříte, jak oni manipulují, přitom by měli být fakt objektivní, neměli by být objektivní. To musíte. Já vím, kdo to psal. To musíte říct, kdo to napsal, to napsal se, zase Honzej. To se dostane potom, no, ale to jsem chtěla právě k tomu. Ne, no, tak ale to je jako... Ten vás má asi hodně rád. No tak my se špičkujeme hodně na těch sítích, jo. Ale dokonce se mnou teda udělal jednou rozhovor do Hospodářských novin, tomu musím připsat ke cti, že se mnou udělal velký rozhovor a dokonce ho utiskli. Ale tohle to spíš je, že to je na veřejnoprávním českém rozhlasu, to je spíš podle mě důkazem určitého nezdravého jevu v českém mediálním světě. A to je, že tady tím mediálním prostorem cirkuluje nějakých 20 novinářských jmén, která se přelévají z veřejnoprávna do soukroma, pak zase do veřejnoprávna a pak zase do soukroma. A že třeba, a teď tady zase znova řeknu, mediální dům Ekonomia má v tomhletom trochu jako privilegované postavení, že jeho komentátoři najednou zjišťujete, já jsem si teda statistiku nikdy nedělal, ale myslím si, že to tak je, že jeho komentátoři mají jakoby privilegovaný přístup do veřejnoprávních médií. Jo. Typický příklad býval prostě Respekt, tak ten už teďka není součástí Ekonomie, udělal se pro sebe, dobře, ale to bylo pořád, jako když měl někdo něco okomentovat prostě někde, nějakou politickou situaci nebo dění, tak vždycky prostě Erik Tabery nebo Ondřej Kundra, Petr Honzejk, jo, nebo si pozvou Jindřicha Šídla ze Seznamu. Takže vlastně jako střídá se tam pořád těch 10-15 men, že se ten mediální svět jakoby zacykloval. Přitom všichni víme, co si ty lidi myslí. Já bych za toho Honzejka ty články mohl psát, prostě já předem vím, co tam napíše. Jo. Takže to je tak jako, spíš je to legrační, že to, co on napíše do Hospodářských novin, tak pak ještě jednou přeříká ve veřejnoprávním českém rozhlase. Ale mně to teda přijde strašný, jo, vůbec, že tohle jako tam smí zaznít. A kdyby tak OK, tak jestliže dávají prostor nějakým komentářům, měli by dát opravdu všem, že jo. Z opozice a Ale jako i z těch médií, co třeba nemají rádi, prostě jo. Jako já teď nechci tady nikomu dávat polibek smrti, ale jsou média, která řekněme, jsou názorově jinak
orientována, než jsou třeba tituly mediálního domu Ekonomia. A novináře z těchto médií, aby okomentovali nějakou politickou situaci, ani v České televizi, ani v Českém rozhlase teda nevidíte. Teď nevím, třeba pana Balšínka, my jsme tam asi nepřečetli, že jo? No ale rozhlasu. Třeba Echo, jasně, no, nebo ani teď je ten deník to, že jo, teď prostě, ale to už jim dávám já polibky smrti vlastně. Že už vidím Marka Stoniše, jak od něj přebírají na Českém rozhlase prostě. No přesně, jo, jako o tomhle tom já mluvím, že jo, že najednou jako tady prostě s těma se nebavíme, ty zvát nebudeme. Já si myslím, že to už je úplně jedno, jestli je políbíte vy, nebo jim polibek smrti dají na Českém rozhlase tady. Myslím si, že my to neovlivníme, to už je předem daný, tam oni svoje favority už mají dávno stanovený. Jak říkáte, takže je to předem daný, jo, a to je to, co je špatně na tom současném mediálním světě, že? Že vlastně ten mainstream se jakoby propojil, vzájemně se drží, je v tom část veřejnoprávních médií, část ale soukromých médií taky, a přesně jako třeba ta rivalita, já, když tady mluvíte o těch sítích, kolikrát si přečtete novináře zase třeba z té Ekonomie, jak, nebo i z veřejnoprávna, jakým způsobem, jako oni útočí na některá média, která nemají rádi. Jo. Bavili jsme se tady o tom Etzlerovi, ten nemá vůbec žádný zábrany prostě vynadat novinářům z Mafry, protože je to Babiš Press, nemá vůbec jako zábrany zprostě vynadat novinářům, já nevím, ze CNN Prima, protože on si myslí, že to CNN by měl dělat on, že jo, protože tam kdysi pracoval. Takže jako tahle ta rivalita, a z té druhé strany to ale nejde. Já teda jsem si nevšiml, že by někdo třeba z MF dnes psal zprostěrny o veřejnoprávních novinářích nebo o novinářích prostě typu Petra Honzejka. Takže zatímco ve veřejnoprávních médiích snad dostanete nálepku dezinformátor. Dezinformátor, troll, prostě proruský, jo, známe to všechno. To je taková paranoia až prostě hysterická, co tam dneska panuje. No, tak to máme tady. Už jsem to tu říkala několikrát, jak vy neohroženě, dá se říct nekorektně, prostě komentujete tu politickou situaci, i přesto, že vlastně někteří z těch, které velmi kriticky hodnotíte, jsou vlastně vaši koaliční partneři nebo partneři ODSky v téhleté vládě současné. Nebojíte se trošku, že by vás mohli potom odhlasovat, abyste ze strany vystoupil, abyste byl odejít, jako třeba Václav Klaus mladší? Třeba jo, já nevím. Já myslím teda, že k tomu nedojde. Ono to není tak úplně jednoduchá ta procedura, ale vy jste řekla neohroženě, já bych trochu jako to sesadil na nižší úroveň, jako mě vlastně nemá co nebo kdo ohrozit. Já od někoho už nic nechci. Já jsem si odsloužil svých 20 let, nebo odsloužím si svých 20 let v Evropském parlamentu. Když něco ještě přijde, nějaká další politická taková závěrečná tečka mojí kariéry v 60 letech, tak možná, tak to bude fajn, ale jako nevážu se na to. Jo. Takže vlastně si teď užívám spíš toho pocitu svobody, že v momentě, když jsem ohlásil, že nebudu už kandidovat, odcházím z předsednictva ODS, tak mě to vlastně vytvořilo prostor říkat věci, co jsem dřív říkat ani nechtěl. Takže myslíte, že kdybyste byl v předsednictvu ODS, že byste si toho tolik dovolit nemohl? No asi bych to spíš ani nechtěl, jo, protože člověk v sobě má nějakou větší míru loyalty. Teď si připadám svobodnější. Vím, že to, co já řeknu, že si spousta členů ODS myslí, ale neříká to. Uvidíme, jestli ty výsledky těch, jak jsem tady říkal, fotbalových zápasů příštího roku, jestli prostě přivodí takovou situaci, že to začne vadit, nebo že to rozmluví nějakou část dosud mlčící většiny ODS, nebo možná menšiny, já jsem to neměřil, víme, ale já se skutečně, jako, to nemá, já žádným pocitem ohrožení netrpím, mě jako nemá proč to ohrozit. Já prostě můžu skončit ze dne na den, anebo ne. A proč ty ostatní mlčí, a jak říkáte, víte o spoustě kolegů, kteří si myslí to samý, ale neřeknou to? No tak právě protože třeba ještě něco očekávají, že prostě mají pocit, že by tím podrývali nebo mydlili schody té vládě, ve které ODS tuhle chvíli je, má tam premiéra, nějaký ministry, náměstky, nevím, ředitele odboru. Takže jako je tam prostě
takhle se prostě politická strana chová. Jo. To je vlastně to je takový zákon jako chování politické strany. A nejenom tady v České republice, to vidíte všude ve světě. Když vám dám teď příklad Velká Británie, kde teda už 13. rokem dneska vládne konzervativní strana, která je na tom opravdu hodně špatně teď v preferencích. Jako zaostávají 20% za tou nyní opoziční Labour Party. A stejně vlastně všichni, celá ta ekipa, prostě ten politický establishment, tam drží toho premiéra a tu vládu, ale vědí podvědomě, že to jako není dobře, že by to asi chtělo nějakou změnu, že by to možná prostě měli vystřídat, ale jakoby tam ta mentalita té politické strany je takhle nastavena. Takže to není něco jako špatného, co bych já kritizoval na ODS speciálně. Jo. Podívejte, sociální demokracie, kdybych použil příklad od nás, ta to teda dělala taky tak, dotáhli to teda do hořkého konce až mimo parlament, ale vlastně ani to je vlastně nepřivedlo k tomu, aby to v nějakém momentě rozčísli. Jo. Takže takhle to je, prostě to je realita. Já jsem rád, že teď jsem si ukročil trochu stranou. Můj kolega Saša Vondra říká, ty jsi se sedl na střídačku, jo? Tak možná to můžeme brát takhle, že teda někdo hraje na tom hřišti, někdo je teď na střídačce a pak se to třeba zase vymění. Jo. No tak uvidíme, já vám držím palce. Jak jste říkal, že teď teda vlastně ukončíte své fungování v Bruselu, a zkusíte třeba něco tady, tak ať vám to vyjde, vám přeju. A děkuji. Když pan Veselovský teda v DVTV říkal, že na vás tady možná nečekají s otevřenou náručí, když se jasně, za vás pan Topolánek musel omluvit, tak jasně, to je jako by to bylo směrodatný, co napíše pan Topolánek, tak jako to jsem se musela smát. A tak já už vlastně jsem si všiml, když mluvíme zase ještě o Jirkovi Topolánkovi, že on tu vládu teda taky moc nešetří. Jo. Já jsem si prošel, jsem tam na člověka vyskočí třeba nějaký ten jeho tweet a on teda třeba teď v poslední době jako velmi, velmi, řekl bych, až jako brutálně kritizoval ministra Síkelu třeba za energetickou politiku. A on, nebo už zmíněný Miroslav Kalousek, oni teda té vládě dávají, skoro bych řekl, že jí dávají víc než já. Já kritizuju určité konkrétní osoby, jo. Rakušana, Markétu Pekarovou Adamovou a další. Jo. Oni jdou do té vlády jako systémově do vlády. Jo. Takže jak je vidět, tak prostě tady nějaká vnitřní opozice tady je prostě. K té Markétě Pekarové jsme se nějak ještě ani nedostali, to možná bych se zeptala, co jste na ní si zakritizoval, kde to šlo nějak mimo mě. No já jsem jí kritizoval hodněkrát a budu jí kritizovat samozřejmě dál. Já myslím, že jako celé její fungování v čele poslanecké sněmovny lze prostě nazvat jedním obrovským omylem, na kterém bohužel se ODS podepsala, protože my jsme jí tu funkci naservírovali na stříbrném podnose. A to jsem ještě byl předsednictvu ODS, když se ta vláda sestavovala a já jsem jim říkal, prosím vás, nepouštějte ji na ten Empire, ať jde do vlády, kasala se, že půjde na ministerstvo práce a sociální věcí, tak ji tam dejte, tam bude muset pracovat 24/7, to ministerstvo, jakýkoliv ministerstvo, to není jednoduchá věc, jo. To je prostě ten minister opravdu musí být k dispozici prostě 24 hodin denně, je neustále ve stresu, v tlaku a o Markétě Pekarové Adamové bychom už neslyšeli. Dostala opravdu úžasnou funkci, jednu ze čtyř nejvyšších ústavních funkcí ve státě, zadarmo. Je to teda v historii České republiky poprvé, kdy předseda nebo předsedkyně 3% politické strany je zároveň v čele poslanecké sněmovny. To tady nikdy nebylo. Vždycky jsme měli představitele velké strany. Byla to ODS, byla to ČSSD, prostě ANO, že jo, taky ve své době, ale Vondráček, ale nikdy jsme tam neměli prostě představitele 3% strany. A navíc ještě tu funkci jakoby kapitalizuje v uvozovkách takovým způsobem, že ve všech žebřících důvěryhodnosti vychází jako nejhorší. To už teda opravdu chce talent. Jo.
protože to se snad nepovedlo ani blahé paměti Mílovi Vlčkovi kdysi dávno v první polovině, první dekády tohoto století. Tady se nějakým umylem takovým stal předsedou poslanecké sněmovny a ten aspoň věděl, kdy má mlčet. Jo. Tohle jako, no, už to nebudu dál rozvádět. Takže byste možná doporučil tady paní Pekarové, aby nepromeškávala takzvaně, jak se říká, ty šance mlčet. Ano, mlčet, jako, no, to by bylo asi nejlepší. Dobře. Já myslím, že by to tam moc nepomohlo, ale aspoň by člověk si nemusel rvát vlasy u těch jejich výroků. Dobře, tak já myslím, že to je hezký, takový optimistický zakončení. Já vám moc děkuju za rozhovor a zase ještě uvidíme. Díky moc za pozvání.